Dámy a pánové, já vás zdravím opět a zase při pondělním na kus řeči. Těší mě, že jste opět tady. Máme tady mezi náma nové tváře. Teď vás musím teďka zamutovat všechny. Máme tady nové tváře mezi náma. Vím, že jsou přihlášení, posílali jsme novým lidem pozvání, takže já je tady moc vítám všechny nové. Takže vy, co už mě znáte, tak mi prominete ve dvou větách. Ve dvou větách se jenom představím. Daniel Burava, jméno mé, momentálně na pozici ředitele naší firmy. Mám na starosti Rumunsko a Slovensko primárně. Prošel jsem si za těch 18 let všechny možné funkce, které jsou na firmě. A teďka, ne že jsem skončil, ale působím na pozici ředitele pro Slovensko a Rumunsko. No a posledních pár měsíců jsem vlastně chtěl okusit i tu druhou stranu té mince a začal jsem fungovat i v teréně, to znamená jako aktivní obchodník. Zkouším vlastně všechny věci, nástrahy a co jsou v terénu, co se naši obchodníci s tím potýkají, a to z toho důvodu, protože se vzdělávám na nějakém kurzu tento rok docela intenzivně, a nejenom abych ty věci nabral nějak vlastně informačně, informativně a tak dále, tak to rád aplikuju i v terénu, takže jsem se rozhodl i na popud nějaké takové trošku výzvy, zkusit to v terénu, ať ukážu, co dokážu. Takže jedeme posledních pár měsíců, budujeme nový tým, úžasný, vy jste všichni úžasní. Teďka chvilku budu kopat i za ten svůj tým, který momentálně máme, a jedeme opravdu super. Mě to baví, říkám, že mě se otevřely úplně jiné obzory, člověk to pochopí úplně jinak, když vstoupí do toho terénu, a vlastně nejenom z pozice ředitele, ale i toho aktivního obchodníka, a vidím věci trošku jinak. No a tím, jak nás to aspoň mě osobně opravdu začalo bavit a já jsem dostal úplně jiný drive, tak jsem hledal vlastně nové lidi. A poslední dobou, než ještě přemostím, tak vím, že docela často tady omílám na kus řeči, protože tady to vysílání je pravidelné každé pondělí. Napsal jsem vám do chatu, kde najdete i původní, nebo ne původní, ale ty předešlé díly najdete je na YouTube, na kanále, takže úplně když se otevřete chat, tak tam máte odkaz na YouTube kanál, kde si můžete vlastně podívat na všechny. A tam jsou takové ty tipy, triky, které já se právě dozvídám v rámci toho školení, a přednáším to na vlastně úplně pro všechny. Nejenom pro ten náš tým, protože já jdu pravidlem, že chci vzdělávat úplně všechny, protože i informace, které já se naučím, tak chci sdílet mezi všechny, co jsou tady na firmě, a nejenom na firmě, protože jsou tady sledující i mimo naši firmu, takže ty taky moc zdravím. A já to beru tak, že když já vám pomůžu, tak vy pomůžete mezi sebou a vy nakonec pomůžete i mně. Takže v tom to beru a je to úžasné, protože vím, že když někomu s něčím pomůžeme, tak hned se nám to vrátí zpátky. No a dnes, protože poslední dobou omílám ty sociální sítě, Instagramy, Facebooky, já jsem vám říkal, že v dnešní době člověk, když nefunguje na sociálních sítích, tak ne, jako by nebyl. Ale je to neskutečná výhoda. Je to neskutečná výhoda oproti těm, kteří to dělají jenom offline, protože je to zdroj kontaktu, odkud opravdu za malou námahu jde sehnat neskutečný počet lidí. Je to o mnoho jednodušší, takže o tom mluvím poslední dobou na svých tady pravidelných pondělních Zoomech. No a to mě napadlo vlastně minulý týden, jak když jsem o tom mluvil vlastně v té mojí předešlé prezentaci, tak jsem si říkal, že vám tady přivedu někoho, a mi už to napadlo v průběhu toho Zoomu. Akorát tomu člověkovi jsem, jí to docvaklo taky, protože věděla, že když jsem to řekl nakonec, tak že to bude ono, ale jí jsem to řekl až později. A mě napadlo, že vám tady přinesu opravdu člověka fundovaného vlastně, který dokázal něco neskutečného, já to beru tak, který bude přesně vědět, co vám má sdělit, co vám má říct, a přesně předat ty tipy, triky, co se týče, dneska se budeme bavit o Instagramu. A mám tady člověka, naštěstí můžu, ne že naštěstí,
Já to sexy musím říct, že to je člen našeho týmu a je to člověk, který z nuly na 40 tisíc dokázal udělat svůj, vlastně vytvořit svůj Instagramový profil a dneska nám sdělí ty tipy, triky. Já jsem nesmírně rád, že je v našem týmu, protože ona je úžasná, že i právě aplikuje, i aniž bych toto říkal, tak školí i právě ne lidi pod sebou, ale lidi i vlastně z toho našeho týmu, které nepatří pod její nohu, tak je to úžasné, protože tady tu filozofii chci vést a učit vlastně všechny. No a Pavlinka Šišková, kterou vám představím, tak opravdu dokázala něco, co by vám chtěla nazdílet a vlastně podělit se s váma o ty svoje zkušenosti, typy a triky a já dneska nebudu natahovat, nebudu mluvit dlouho, protože ona těch informací má na x hodin. Já si myslím, že to dneska nezvládneme úplně všechno a podělí se s váma o ty informace určitě na dalších a říkala, že si dá ty nejdůležitější a vlastně nejlepší typy, triky. Takže Pavli Šišková, pojď, unmutni se, já ti dám, ať si hodíme k sobě, ať se vidíme vedle sebe. Já tě tady zdravím ahoj. Mezi náma, ahoj, ahoj. My se, Ahoj, známe, ahoj. My se s Pavlinkou známe už pěkných pár let. Od 15, takže už je to opravdu, opravdu dlouho. Takže my si s dovolením tady před váma budeme tykat, protože nebudeme si hrát na něco. A Pavli, já tě zahrnu těma otázkama úplně na začátek, ale ještě mi nezačni odpovídat, protože určitě se všichni budou zajímat o to, jak dlouho to děláš, co bylo vůbec tím důvodem nebo nápadem, jak jsi začala, protože tvůj profil, ty ho budeš představovat, je to o dekoraci, proto se jmenuje šiška.dekor. Pošlu link na chat za chvilku, aby všichni věděli přímo odkaz na tvůj Instagramový profil. A vlastně kouzlo nebo ten trik, jak jsi nazbírala za tu dobu, řekneš za dlouho těch 40 tisíc sledujících. Ale první otázka, jak jsem říkal, ty prolomit ty ledy na začátku. Toto je takový ten tvůj úplně první Zoom. Víme, že ty jsi influencerka, kde vystupuješ na Instagramu den o denně, ale co se týče Zoomu na toto téma, je to to první? Takže má odpověď. Já prvně zdravím tebe, Dane, už jsme se zdravili dneska. No. Zdravím všechny diváky. Chci vám popřát hezké pondělní, podvečerní nebo už skoro večerní, večerní čas. A k těm tvým otázkám. Není to mé první vysílání, už jsem jich, musím říct, že několik absolvovala. Ne úplně tak, že bych to někde vyskřikovala do světa, ale už jich pár bylo takových těch školení pro, dejme tomu, skupinu 20-30 lidí. Pak pár takových těch osobních, co přesně ty si tady trošku nakousnul, že jsem někde někoho něco učila. Mě tím, že to velice baví, tak to ráda předávám dál. A mé heslo je, které jsem dneska tak trošku tam jako vyvěsila i na Instagramovou stránku, když něco umíš, tak to uč dál a předávej ty informace dál. A nesmíj se lidem, kteří to neumí nebo kteří to dělají nějakou pomalejší formu. Protože když se můžeš posmívat, tak se taky může stát, že oni tě těmi svými chybami přeskočí a pak se budou smát oni tobě. Takže to je takové jedno, takže mě to baví. I na Instagramu jsme už s pár lidma nebo pár takovýma sledujícíma založili občas nějaké takové podpůrné skupinky, zrovna dejme tomu v takovém tom, jak se říká lidově, okrukovém období, kdy se trošku podporujeme, nebo jsem se snažila trochu naučit některé, jak se s těmi sociálními sítěmi zachází a jak vlastně fungují. K tvé otázce, jak dlouho to dělám? Instagram jsem si založila, myslím si, že někdy okolo roku 2014. On myslím, že v té době i tak nějak vznikal. Ale nebyla jsem úplně mezi těma prvníma, protože jsem měla Facebook a takhle síť mě úplně neoslovila. Mě to tak vždycky všechno dlouho trvá, ty sám víš. No a dělala jsem to klasicky, takže jsem si tam přidávala takové ty rodinné fotky, tam něco a takhle. Byla éra blogů,
kdy se celkem dost blogovalo, ale tato platforma pro mě byla velice zdlouhavá. Já nejsem spisovatel, ani novinář, ani nic podobného a líbily se mi vždycky ty krásné fotky, kterými se tam někdo prezentoval, ale vždycky bylo potřeba hodně a mít k tomu hodně textu, což na mě úplně jako nebylo. Takže jsem potom objevila platformu Instagram a tu jsem začala dělat a po letech jsem ji překopala, že jsem si jednoho dne, myslím si, že to bylo na Malorce, na pláži, říkala, že zkusím jít jinou formou a nedávat tam ty rodinné fotky a zkusím přidávat obsah, který bude málo kontroverzní, aby mi nemohli moc hejtovat, aby mi nemohli moc nějak kritizovat, ale bude líbivý, bude se líbit mně a i těm fanouškům. Tak začalo to, že jsem začala přidávat bydlení. Ty mé svíčky, které jsem na začátku fotila, tak ty nehejtoval nikdo, oni byly němé, takže kam jsem si je postavila, tam jsem si je vyfotila, protože mě nikdo fotit nechtěl ani neuměl a nikoho zkušeného v okolí z fotografu jsem neměla. Takže tohle mě, tam, kam jsem to postavila, tam to bylo. No a tak to začalo. No a vlastně díky i té postupné práci, kterou jsem tam dávala a kterou dělám, ať už jsou potom třeba svatby přes léto nebo na Vánoce adventní čas a vlastně příprava adventních dekorací, to se začalo líbit a tím se nabalovali sledující dál a dál a dál a dál. Takže vlastně to mě motivovalo v tom, to dělat, protože ta odezva byla, líbilo se to a celý ten systém prostě fungoval, funguje a já doufám, že fungovat bude. takže asi tak. Já jsem si dneska pro vás připravila takové představení té sociální sítě, abych už trošičku naznačila, o čem to dneska bude, aby i ti, kteří tu sociální síť, ten Instagram, ať už to nevyužívají, nebo využívají pro svou nějakou, jak my lidově říkáme, rodinnou potřebu, že to máme nějaký fotodeníček, že si tam dáme občas nějakou fotku z nějakého výletu, nebo jak máme na Vánoce stromeček u stromečku a tady tohle. A chtěli by to trošku začít používat více pro práci. A je úplně jedno, jestli jste fotografka, cukrářka, prodáváte nějaký produkt nebo službu, ale tak, abyste to pochopili a abyste věděli, proč je dobré ho k té práci vlastně používat. Což je vlastně i můj takový první bod, abych vám řekla vlastně, co jsou třeba pro mě, nebo jak já je vnímám, sociální sítě. Sociální sítě jsou něco jako novodobé časopisy. Umíme si představit, jak jsme si kdysi vyměňovali recepty mezi sebou na linecké rohlíčky nebo nějaký návod na něco a předávali jsme si to prostě jedno mezi sebou. A nebo jsme to listovali v časopise, v knihách, v encyklopediích a tak dál. Sociální sítě jsou něco jako novodobé časopisy, kde my každou minutu můžeme vlastně listovat a nacházet nový časopis. Jedete, koukáte se tím Instagramem a máte tam kuchařku, máte tam vizážistku, máte tam salon, modu, mototechnu, máte tam stavebniny. Podle Instagramu a návodu už se dneska dá postavit i dům. Takže to beru takhle, že vlastně tím, čím vy se tam potom, nebo ti ostatní se prezentují, vlastně ten časopis vzniká na základě těch vašich fotek. A potom další bod bych měla asi takový, že proč tvořit při podnikání na sociální sítě? A ta otázka je ta, že je to zdarma. A je to asi to důležité, co nejdůležitější, co proč, na tu otázku proč. Protože je to zdarma. Když jsme si chtěli dát nějaký inzerát, aby o nás bylo vědět, že začínáme nějakou práci, začínáme nějaký biznis, tak jsme hledali nějaký místní plátek, který jsme oslovili, tam jsme si dali za určité peníze inzerát na 3 dny, na týden, známe časopisy, jak listujeme sama reklama, buď to funguje, nebo to funguje. Sociální síť Instagram je zdarma, můžeme ho využívat ve svůj prospěch tak, jak chceme my. To, co my mu tam budeme vkládat, tak vlastně tím se budeme prezentovat dál. Můžeme ho si tvořit svým vlastním tempem, ideálně, když se začne co nejrychleji, když začneme nějaký biznis, tak okamžitě
si vytvořit nějaký ten profil na té sociální síti, na tom Instagramu a zkoušet pomaličku nabírat lidi a vidět i tu cestu tím, jak nám rostou sledující eventuálně, tím, co děláme, anebo vlastně tím, jak se líbí ten náš produkt nebo ta naše služba, tak vlastně vidíme postupem času, jak rosteme v té tvorbě, jak jsme na začátku fotili nebo natáčeli a tak dál. Co se týká vlastně ještě tady tohohle z toho, určitě je to daleko širší záběr na klienty, na spolupracovníky a na obchodní partnery. Nejde jenom o tom, že tam musíme prezentovat nějaký svůj konkrétní produkt. My si můžeme vytvořit stránku, kde budeme vlastně propagovat sebe jako značku plus ten náš biznis. Takže tam můžeme přidávat něco lehce ze svého soukromí, něco, co koresponduje s tím biznisem. Budu prodávat auta, tak ukážu prostě, jakým autem jezdím já, nebo že prostě ano, mám k dispozici třeba každý týden něco jiného. Prodávám kosmetiku, tak můžu ukazovat na sama sobě nějaké líčení, nějaké postupy a tak dál. Tím, jak se tam budeme prezentovat, tak se nám budou vlastně, z nás budou sledovat další a další lidé, což my chceme, což je náš cíl. Potom další téma máme ještě, které bych tady určitě zmínila, se mě vždycky ptají, Pavli, mám tvořit pod svým jménem, anebo si třeba založit profil. To jsem teď vlastně tady i školila jednu z našich kolegyněk. A já vždycky říkám, pokud chcete mít svůj profil a zachovat si ho, protože pokud máte ho aktivní a chcete si tam prostě přidávat ty vaše fotky z rodinných oslav a výletů, tak není problém. A založte si druhý profil a ten si veďte jako firemní. Můžete si ho jakkoliv nazvat a vlastně propagovat tam to, co vy chcete. Můžete to nakombinovat lehce s nějakými svými osobními fotkami nebo s nějakými svými osobními videi a propagovat se, nebo vlastně prezentovat se tímto způsobem. Jak přilákat sledující? Další takové velké téma. Asi jedno z největších. To si myslím, že je i na delší povídání, ale asi bych to tak nějak zhrnula v pár bodech, že každý časopis, i my, nebo knihu, si vybíráme podle obalu. Podle obalu, podle toho, kdo tam, jak to prezentujeme a jak se to líbí. Podle toho obsahu, který tam je. Takže když vy si otevřete časopis a podíváte se do něj zběžně, tak si řeknete, a tady mě dneska nic nezajímá, odložíte ho a podíváte se na jiný. Takhle to funguje i tady na těch sociálních sítích. Rozkliknete něčí profil, zběžně si ho projedete a řeknete si, a tady nic není pro mě, co by mě mohlo zajímat, a odkliknu ho pryč a podívám se na jiný, které nabízí jiné téma. A byť téma, které úplně není z našeho okruhu, ale zajímá mě víc, protože se mi třeba líbí obsah tady tohohle z toho. Takže důležité určitě je, jak se třeba budeme prezentovat profilovou fotkou, kterou na ní umístíme, jak se řadíme potom vlastně nějaké barevné spektrum, eventuálně svých příspěvků a další. Já ještě vždycky doporučuji, když chci ještě přilákat nějakým způsobem sledující, najít si pár konkurenčních profilů a inspirovat se jimi, nekopírovat. To vždycky říkám, nekopírujte, nedělejte to stejné, co dělá někdo jiný, ale inspirovat se jimi. Najít si takovou tu svůj osobní značku, takový ten svůj osobní projev, kterým se tady budu prezentovat a začlenit ho tak, aby tady fungoval. Když uvidíte, že vám funguje určitý způsob přikládání příspěvku nebo videí, chytnout se toho a dělat to dál. Odskočit si někde, načerpat inspiraci na jiných profilech, nemusí to být vůbec z oboru, je to úplně jedno, odkud ta inspirace bude, protože když vy se kouknete někde na něco úplně jiného, co třeba úplně nekoresponduje s tím vaším biznisem,
tak vás tam může napadnout něco, co použijete pro to své a pro tu svoji prezentaci na té sociální síti. Je to tak zatím nějak srozumitelné? Super. Já jenom tady mám takových pár bodů, takže budu pokračovat dál. Určitě budu potom ráda za vaši zpětnou vazbu, za nějakou vaši interakci. Teď moc nemám čas tady to sledovat, ale budu ráda a potom se na ní určitě podívám. Ještě k tomu vlastně, jak přilákat ty sledující. Určitě je velice dobré si tvořit takovou tu svoji komunitu. Vytvořit si na tom svém profilu určitou komunitu lidí, se kterou budete co nejvíce interaktivně reagovat. Komentovat si příspěvky, lajkovat si je, eventuálně si je třeba občas přesdílet, ukládat si ty příspěvky a tady tohle. Když si najdete kolem sebe, záleží při jakém počtu samozřejmě těch sledujících máte, najdete si, dejme tomu, 10, 15 takových profilů, které se tak vzájemně začnou propojovat a začnete mít takovou tu svoji komunitu a držet se jí. Buď to může být někdo z vašeho týmu, někoho z vaší práce, někdo třeba u koho jste se školili nebo koho jste školili vy, ať už je to v jakékoliv branži, je to třeba nějaký váš kolega nebo vaši spolupracovníci, nebo přesně říkám někdo prostě z branže, kdo tomu rozumí, vytvořit komunitu a reagovat tady na tohle. Ideálně moc nestřílet úplně rozplizně do všech možných stran, ale soustavněji se tady na tohle dívat a interaktivně takhle komunikovat s těmi svými sledujícími. Tou komunikací si vás všimne někdo další a může s váma navázat spolupráci tím způsobem, že jak ty jsi říkal, že já jsem influencer, někdo se o to snaží celý svůj dlouhatánský život tady na Instagramu, jak se stát influencerem. Já osobně to slovo nemám ráda, nepovažuji se za nějakého influencera, spíš asi jenom za někoho, komu se povedlo tady nazbírat celkem řádnou částku sledujících, kteří v těch mých obdobích, kdy já je mám takové nejproduktivnější, tak mě sledují a podporují. Musím říct, že mám velice dobrou komunitu svých sledujících, někteří z nich tady sledují i tento Zoom, za což jsem i já ráda, a další, kteří mi přislíbili, že se potom podívají i ze záznamu. Takže říkáš, že nejsi influencer. Influencer z angličtiny, když přeložíš, je to influence, to znamená ovlivňuješ. Ty s těmi krásnými fotkami prostě ovlivňuješ. Ty naaranžuješ něco hezkého a potom ti lidi si to prostě udělají doma. Takže ano, jsi ano. Influencer. Takhle, jako ano, jsem ovlivňovatel. Ano. Ano, je to o tom, že jsem opravdu našla něco, co mě přináší potěchu a vlastně tak nějaký koníček a z toho se stal takový můj nějaký mini job, který umím tady vlastně přenést. A tím, že tady dávám nějaké rady a tipy nebo návody, že nejsem ten, co se něco naučil a hned řekne, a já něco umím, ale já vám to neřeknu, ale musíte si za to zaplatit. Touhle cestou já úplně nejdu. Já vždycky říkám, že když člověk chce trošku uspět, měl by umět ukázat na těch sociálních sítích, co umí, aby ho ti lidi začali poslouchat, aby věděli, že se tam něco dozví a něco se tam naučí. A pokud zjistí, že i když se to učí, to neumí, tak si to přijdou objednat k vám. Když já třeba dělám vánoční výzdoby nebo celoroční dělám třeba dekorace, věnce nebo cokoliv, mám spousta návodů na Instagramu, jak to tvořit. A to z toho důvodu, že to chci, ať si ti lidé to vyzkoušejí, protože ne každý má na to si to, dejme tomu, koupit, ale chce si to vyzkoušet. Ale samozřejmě tady i druhá skupina, která si to chce vyzkoušet, ale nedaří se jí to a řekne,
Pavlí, víte co, já už jsem to zkoušela dvakrát, mně to prostě nejde, já si to objednám u vás. Jo? A je to, stane se s něj vlastně ten zákazník. A nebo když si to někdo vyzkouší, podaří se mu to, tak si řekne, jsem pyšná sám na sebe, ale podpoří mě v tom, že dejme tomu uveřejní tu fotku na svých sociálních sítích na Instagramu a označí mě tam a napíše, děkuji za návod, Šiška Dekor, toto je můj výrobek, výtvor, na který on je sám pyšný, protože si něco vytvořil, vytvořil si sám. Takže i tady vlastně touhle formou já to tady prezentuji a předávám tady tyhle zkušenosti dál. A samozřejmě potom, jak jsem říkala, ta druhá skupina, která se tím třeba nechce vůbec zabývat a rovnou si to objedná, nebo nemá na to buňky, nemá na to čas a řekne si, jasně Pavli, já mám tady, potřebuju udělat kompletně celý dům, je to vaše, tvořte jak umíte. Takže vlastně i na základě toho, že já tady něco tvořím a prezentuji, tak nezískávám jenom sledující, ale získávám klienty anebo své obchodní partnery. A jak ty říkáš, influencer, ještě jakože jsem ten ovlivňovatel. Můj profil je z velké části, nebo ne z velké části, z minimální části reklamní. Nesnažím se z něho dělat telemarketing, protože těch obrovských profilů, které tady jsou a které mají za tou 40, možná klidně ještě 1 nulu a prezentují se kdejakou reklamou, protože jim někdo za to zaplatí. Ano, je to super, je to paráda, ale nepotřebují úplně za každou cenu tady propagovat něco, jenom že mi někdo dá nějakou drobnost zdarma. Pokud se mně to líbí, já to ráda vyzkouším a ráda to a posunu dál tu informaci, že je to fajn. Jo? Proto jsem i já začala dělat to, co my dva děláme, to, co my dva děláme spolu, protože je to fajn a nepotřebuju za to, aby mě někdo za to platil, ale za to, že já si to tady prostě vybuduju sama a říkám to, co mám osvědčené, tak dál. Takže to by byla taková ta nějaká asi jedna část, kterou bych tak nějak shrnula jako tady tohodle z těch sociálních sítí. Je to trošičku tak na přeskáčku, doufám, že to je alespoň trošku pro někoho srozumitelné, protože vím, že jsou tady i lidé, kteří třeba sociálním sítím nebo Instagramu vůbec nerozumí, vůbec mu neholdují, ale je to celkem jednoduchá platforma, která se dá jednoduše pochopit, já vám potom i řeknu, jak ten systém tady funguje. A teď, aby i ti, kteří ho využívají jenom pro nějaké své domácí účely, by pochopili ten systém, co tam všechno na něm můžou najít, podpůrné body můžou využívat, nebo funkce, takhle to jsem chtěla říct, funkce, které můžete využívat na té sociální síti, tak tě poprosím, Dané, jestli mi tam našeruješ tu naši obrazovku a já vám tak trošku jednotlivě řeknu k ním, co to je. Teďkom vidíte na své obrazovce vlastně můj profil na Instagramu Šiška Dekor, kde je několik aspektů nebo funkcí, které jsem vám označila a které bych vám ráda nějak řekla k ním bližší informace, co znamenají. Jednička, profilová fotka. Slouží k tomu, aby vás člověk nějakým způsobem našel, poznal, že jste to vy. Pokud je tam Anička Nováková, hledám nějakého spolužáka ze střední školy. Ano, Anička Nováková, ono to asi celkem odpovídá, že takhle by po 20 letech mohla Anička Nováková vypadat. Ale hledám profil, dejme tomu nějaké značky, tak můžete tam mít klidně značku, jakou chcete. Ta fotka vlastně slouží k tomu, že by měla být určitým způsobem výrazná, rozpoznatelná, klidně nějaká, nechci říct šokující, ale jak jsem říkala, trošičku výraznější. Můžete ji obměňovat podle toho, jaké období třeba máte, nebo třeba co, v jaké fázi se třeba nějakého procesu ročního nacházíte. Pak je tam dvojka. Pavlína Šišková, je to název. A k tomu ještě slouží ten horní název Šiška Dekor,
Tudíž vy se můžete prezentovat dvěmi jmény. To šiška dekor je to, co je za tím zavináčem. Takže když někdo zadá zavináč šiška dekor, tak mě najde. Ale když vy zadáte i Pavlína Šišková, tak vám to najde můj profil. Tyhle ty názvy by neměly být stejné. Pokud slouží k tomu, aby vás ten, kdo vás hledá, co nejlépe našel. Takže když vás někdo bude hledat pod slovem Daniel Burava, tak mu vždycky vyskočí jenom jeden profil. Ale kdybys byl ředitel zeměkoule, jo, zavináč ředitel zeměkoule a pod tím Daniel Burava, tak tě vlastně najde pod dvěmi jmény. Protože ten, kdo tě hledá, si třeba nemusí úplně zapamatovat tvé jméno, anebo může se stát, že Danielu Buravu bude, dejme tomu, v České republice 15. Takže tě najde jenom takhle. A on nebude vědět, který je ten tvůj. Ale když tam budeš mít ředitel zeměkoule, jo, tak on bude vědět, že tam máš nějaký srandovní název nebo nějaký název, který tebe bude prostě vyjadřovat a může tě najít i vlastně pod ním. Pak je tam bod číslo 3. Je to, jmenuje se to bio, je to takové to krátké představovací, nebo ten úvod, který představuje vás, co na sociálních sítích nebo konkrétně na tom Instagramu děláte. Má několik, mám možnost, myslím, že 80 znaků, což se hravě vejde na 4 řádky, které, když tam ty 4 řádky jsou, tak oni se i zobrazí. Měly by být jasné, stručné a výstižné. Má to ještě i několik takových, jak to říct, teď mi vypadlo úplně to slovo, má to několik funkcí, které by to mělo splňovat, ale je to trošičku složitější, takže tohle bych třeba vysvětlila někdy příště. Pak je tam 4. Webová stránka. Pokud ji máte, využívejte ji hojně. Můžete tam klidně každý týden, když třeba Daniel přikládá Zoom, tak může každý týden vlastně změnit tento odkaz nebo tu webovou stránku a vlastně přidat tam aktuální Zoom, který proběhl v pondělí a můžete to mít vlastně celý týden. Máte firmu, můžete se prezentovat nějakým odkazem na něco nebo vaši webovou stránkou. Další číslo 5, to jsou ta kolečka pod tím. Někdo je má, někdo je nemá. Máte je až ve chvíli, kdy je začnete využívat a jmenují se highlights. Highlight z toho důvodu, že vlastně ještě v bodě 1, když přikládá nebo když vlastně vkládáte stories, to vám ještě potom vlastně taky řeknu ještě potom dál, tak ta stories vlastně se vám zobrazují pouze na 24 hodin, nebo ne vám, ale vlastně těm vašim sledujícím. A vy si ta nejlepší stories, nebo ta, která uznáte za vhodné, můžete ukládat. Takže když máte třeba profil, který původně byl váš osobní, teď jste ho překopali trošku na pracovní, ale nechcete přijít, dejme tomu, o nějaké vzpomínky, dejme tomu z nějaké dovolené nebo něco, můžete ty příběhy vlastně vkládat do stories nebo ty fotky do stories a potom si je třeba ukládat, takže tam můžete mít, dejme tomu, Máchovo jezero, Dubaj a co všechno prostě, kde jste byli, nebo to, co chcete, aby vlastně ti vaši sledující dohledali zpětně a nebylo to vlastně v tom hlavním bodu. Další bod bych trošku rozvedla, je to 8 a 9. Osmička celkově jsou ty fotografie, kterým se říká feed. Když někde uslyšíte, že vám někdo napíše, dejme tomu, někoho se zeptáte na nějakou otázku na sociálních sítích, tak oni vám otevřou, ano, najdete to ve feedu. A ve feedu znamená, nebo máme novou fotku ve feedu nebo video. To je vlastně celková vlastně ten celek těch fotografií a videí, tomu se říká feed, kde vlastně vy se prezentujete nějakým svým tím nejhezčím způsobem, kterým byste se měli prezentovat. Protože to je to
první, co ten člověk, který když se podívá na ten váš profil, tak vidí. A je na vás, aby to bylo co nejvíc líbivé, aby to bylo co nejvíc zajímavé, aby to bylo co nejvíc eventuálně pestré nebo zajímavé a tak dál, aby tam prostě okamžitě pochopili z toho, co vy nějak děláte. To je osmička a devítka, to je vlastně ta další ikonka a to jsou vlastně reel. Tam najdete všechny vaše reel, to jsou ta krátká videa, která teď už jsou až dlouhá až 1,5 minuty, kde se můžete prezentovat nejenom fotografií, ale i nějakým videem, které chcete uveřejnit, takže najdete ho i tam. A tohle je asi k tomu, co bych asi řekla, myslím si, že už teďkom asi tam dál není. Ještě jsem zapomněla asi sedmičku. Ještě byla nahoře sedmička a to je vlastně to plusko a ty čárky, vlastně tam, tady tohle z toho, ano, nahoře. A tím plusem to jsou jenom ovládací panel, kde vlastně přidáváte buď něco do svého příběhu, něco do svého reel, anebo nějaký příspěvek. A ty čárky rovné, to už jsou vlastně potom nastavení, kde jsou ovládací prvky pro to, jak si nastavit ten profil a takové to složitější už další. Takže tohle asi k tomu. Myslím si, že by to mohlo být trošičku srozumitelné. Doufám, že nemluvím úplně jak Tatar. Výborný zatím. Dívej, já to chápu, takže dobrý. Jo, to je dobře. Ale vím, že jsem se snažila to vysvětlovat, takže doufám, že snad to někdo, i ten, kdo to úplně nechápe, takže to pochopí a ten, kdo to chápe, tak si to zopakuje a možná ho trkne, že aha, na tohle jsem třeba zapomněl, anebo jsem nevěděla, že to třeba k tomu slouží. Opakování matka moudrosti. Tak další bodů, co jsem si tady tak nějak vypsala, co by mohlo být celkem zajímavé, a to je otázka, co přidávat, jaký obsah. Už jsem to nakousla trošičku dřív a to je především pro ty, kdo začínají a pro ty, kdo neví, tak je to jednoduchost. Čím to je jednodušší, tím je to složitější, je to jednodušší pro vás na přípravu, na prezentaci, na cokoliv, na naučení. Zkoušet všechno pokusem, omylem. Začít tvořit hned. Ne až se něco naučím. Ne až Daniel nás taky neškolí, až projede celým procesem, ale vlastně hned. Ty informace, které se k nám dostávají, aplikovat hned. Ideálně, pravidelně, nejjednodušeji, líbivě, ať je to hezké, ať to není vulgární, ať to není něco, jako něco agresivního, i když i tahle složka by mohla fungovat, ale myslím si, že na to už musí být trošku člověk erudovaný na to, aby tady uměl tady tenhle ten obsah přidávat a nemyslím si, že by se líbil úplně každému a že by ho úplně každý vyhledával. Elegance, srozumitelnost. A když eventuálně, dneska jsem Danielovi posílala odkaz na jednoho speakera, je tady spousta možností, kde se sami vzdělávat tady na Instagramu. A to tím způsobem, že když vy tady začnete listovat na těch stránkách té sociální sítě, tak to, co vy budete lajkovat, neboli srdíčkovat, že poklepete dvakrát, nebo si to uložíte, nebo to okomentujete, tak vám to ten Instagram začne za chvíličku nabízet sám. A jenom taková mimo vsuvka, s manželem jsme jeli autem a bavili jsme se o automatu a o spojce v autě, o řízení. A já mám automat, manžel má, teda já mám klasickou páku, manžel má, no, manžel má automat. A tak jsme se něco bavili o tom, jak kdo vybržďuje nebo dobržďoval kdysi se spojkou a jak se brzdilo. Večer jsem tak jako listovala tady sociální sítí a poprvé v životě mi naskočilo video, jak se správně dobržďuje se spojkou.
protože velký bratr to všechno vidí a slyší a slyšel, že se o tom bavíme, tak mi nabídl tohle video, abych věděla, jak se správně dobržďuje a přibržďuje se spojkou. Takže taková malá odbočka tady od toho. Jak často přidávat? Jak být aktivní, aby si nás někdo všiml tady na těch sociálních sítích? Občas jsem ho už někomu řekla, mám takové desatero a to je, když tady dám něco poprvé, tak si toho nevšimne skoro nikdo, pokud to není někdo, kdo nás sleduje opravdu pravidelně každý den. Když to podám po druhé, tak si říká něco tam přidává. Když to dám po třetí, tak si ten člověk řekne, aha, už jsem to možná někde viděl, ale nevím, jestli to bylo u něho nebo u něho. Když to dám po čtvrté, tak si řekne, jo, viděl jsem to tady a asi něco takového dělá. Když to dám po páté, tak si ten člověk řekne, no, zastavím se možná a podívám se, co dělá. Když to ten člověk uvidí po šesté, po sedmé, po osmé, tak si řekne, aha, to asi myslí vážně, asi to nebude jenom tak, že tady něco ho napadlo, asi to bude vážné. Pověnuju se tomu a dejme tomu, když ten člověk uvidí to videoprodukt nebo cokoliv tady, co budete prezentovat po desáté, tak si řekne, objednám si to. Takže to je vlastně má odpověď na to, jak často tady na těch sociálních sítích prezentovat. Pořád. Ještě myslím, že jedna z prvních otázek byla, jak jsem dosáhla toho, že jsem těsně pod hranicí 40 tisíc sledujících. Já tě přeruším. Nejsi, už máš 40 tisíc. Aspoň mi to dneska ukazovalo, takže nevím, jestli... Aspoň před chvilkou jsem se díval, ukazovalo mi 40. Takže ten... Ne, fakt, tak to jsem neviděla, ale Refreshník. tak to jsem si podívala, tak to by byly pro mě malé Ale Vánoce. ještě, já se schválně podívám. Já Ještě se schválně ne. podívám, ale dívej, podívej se, prosím, ne, ptá se tady Roman Sikora, mám dotaz, dávat pořád stejný příspěvek, anebo má to obměňovat? Víš, jako jak jsi říkala, po páté, po šesté, po sedmé, Ano, vím, co aby třeba myslíš. voucher, no. Ano. Je to, ještě prvně odpovím na tu první otázku. Dosáhla jsem toho tak, že ten telefon jsem měla přilepený k ruce každý den. A je to o tom, že ten člověk vás musí se naučit vidět opravdu každý den. Ty sám víš, že začal si přidávat dobré ráno. Já jsem je začala přidávat asi před 2, 3 lety, možná 2, 2,5 lety. A pak jsem k tomu přidala svátky, což mi do dneska děkuji, protože každý aspoň ví, že když se podívá ráno na Šiška Dekor, tak Přesně. víme, kdo má dneska svátek. A mnohým to zachránilo, jak se říká. Život. Přesně, přesně tak. Velí manželství. Ano. Takže to. A teď na odpověď Romana. Myslím to klidně v celku. Nemusíš přidávat to stejné. To stejné přidávej pravidelně. V nějakém údobí. Dej si měsíc. A řekni si, že teď mám konkrétní nějakou novinku, kterou bych chtěl uvést na trh. To úplně jedno, jestli to je služba nebo produkt. Chci teď vypromovat, tak ji tam dávej. Dávej ji tam obden, dávej ji tam každý druhý den, každý třetí den, ale promuj ji. Protože když ji ty tam dáš v pondělí, tak v pondělí se na to podívalo pár lidí. Nevšimlo si toho vůbec. Takže ideálně, když ten produkt tam budeš přidávat častěji a máš 5 produktů, tak je můžeš střídat. Tak dneska dáš dva, zítra dáš dva, pak dáš zase dva, pak dáš zase dva a budeš je měnit, ale přidávat konstantně. Ještě mě napadla jedna věc, jak se Roman ptal, jestli jeden a ten samý produkt. Pokud my tady tvoříme nějaký obsah a dejme tomu, podaří se nám nějaké hezké video nebo nějaká hezká fotka a máme, dejme tomu, třeba k té fotce nebo k tomu videu ještě nějaké další podvidea nebo něco s tím, ale už se nám to nevejde do toho celkového příspěvku, který tady chceme uveřejnit,
tak nechat si to na později. A je výborné a docela dobře funguje takové to refreshnutí těch příspěvků. Protože tím, jak my začínáme něco tvořit, máme určitou komunitu. A když k nám přibývají noví a noví sledující, tak ne všichni si sjedou celý ten váš profil, aby se podívali do historie, co vy děláte. A projeli si konkrétně jednotlivá videa, jednotlivé fotky, přečetli si všechny komentáře pod něma a všechny informace. Na to ten člověk nemá prostě čas, protože dejme tomu, když tady někdo listuje tím sociálními sítěmi, tak začne během jednoho dne, dejme tomu, sledovat 2-3 lidi. Někdy vůbec někoho, ale dejme tomu tak. Takže je dobré něco refreshnout. A nebo potom eventuálně vytáhnout to z archivu. Já to třeba dělám takhle před Vánocema, když ještě nemám nachystané ty svoje nové várky a ta svoje nová videa, abych je mohla tak použitá z toho loňského roku a vlastně jenom je přehodím na letošek a vlastně oni mohou fungovat dál. Protože ti noví sledující neví, jestli je to staré video nebo nové video. Takže je to super, že vlastně vy tak nějak recyklujete ty příspěvky a můžete je přikládat klidně znovu. A tím, kdo ho vidí, jestli to těch pár sledujících předtím vidělo, tak si to mile rádo připomene a řekne si, ano, to se nám líbilo, nebo je to super, že nám tenhle ten tip nebo trik nebo návod někdo ukázal znova. Takže v tomhle je to taky super. Ale je to hlavně o té pravidelnosti a o té kontinuitě, která tady je. Protože když tady přidáme video, nebo video, fotku jednou za týden nebo za měsíc, tak bohužel nemůžeme očekávat do toho, že nám tady z nebe spadne x sledujících, nelí stovek, desítek, tisíc nebo takhle dál. Je to prostě o tom, že pokud vy nejste, jak se říká lidově, ta držka, na kterou to přilákáte, tak o to víc musíte pracovat, abyste se tou držkou stali. Abyste tou značkou vy byli a aby vám ti lidi důvěřovali se k vám vracet a aby vás rádi poslouchali dál, nebo aby rádi zase se podívali. I když to není z toho oboru, je to úplně jedno. Já mám spousta profilů, kteří jsou konkurenční, kteří jsou úplně z jiných oborů, ale když to všechno se tak sesype dohromady, tak vznikne potom třeba mně nějaký nápad na to, jak to uchopit po svém, dát tomu nějaký svůj vizuál, nějakou prostě formu a tou se prezentovat dál. Takže asi takhle k tomu. Výborné, píše, že děkuje, jenom ti tam hodím ještě jednu otázku, že ta na to navazuje. Marketka Konupčíková se tady ptá, že do feedu, jak často tvořit, že bývalá grafička ji tvrdila, že stačí 2x týdně max. Málo, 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 denně. Málo. Ideálně denně. Ideálně denně. Ideálně denně být alespoň aktivní na takhle. Je profil a profil. Možná, Marketko, budeš znát Andulu, možná kdo by ji neznal. Andula třeba má spoustu sledujících, ale ta třeba tvoří content jenom na stories. Moc se nezabírá feedem, ale má k tomu určité své důvody. Vím, co Marketka dělá a minimálně 3x týdně. A na to jsou vlastně asi 3 nejdůležitější i nějaké produkty toho Instagramu, které ty můžeš využívat. A to je, jak ať už to stálý příspěvek, pod který máš tam hlavní myšlenku, který ti ten příspěvek řekne, to, co ty děláš, co Marketka konkrétně třeba má. A pod to vlastně můžeš napsat spoustu nějakého textu, který ti lidi na základě toho příspěvku si přečtou. Pak je karusel a to je to, že můžeš vkládat až 10 fotek za sebou. Je to fajn na nějaké návody, na vícero produktů nebo služeb, které spolu třeba souvisí, nebo když chceš ukázat, dejme tomu, nějaké složení
něčeho a můžeš to vlastně v těch prvních dvou fotkách, ty jsou vždycky nejdůležitější, protože ne vždycky se, když se někdo kouká na tvůj nebo jakýkoliv profil, zobrazuje první fotka, většinou se zobrazuje druhá fotka, tak to má nějak Instagram nastavené, takže nejdůležitější jsou ty první dvě fotky a vlastně potom využití těch dalších 10, tomu se říká karusel. A už eventuálně ty můžeš pracovat s tím, že nejenom v tom karuselu musí být fotky, ale může tam být i nějaký text, kteří si ti lidi budou pročítat a zůstávají na tom profilu. To bych řekla ještě v dalším bodu. A třetí ten produkt toho Instagramu je vlastně Reel, který ty můžeš natáčet a záleží na tobě vlastně, jak často ho budeš přidávat. Pořád jsou Reels nejvíc protěžovány, posouvány dál k tomu, aby měli největší zásah na to získat nové sledující, protože Reels to jsou ta krátká videa, která jsou do 1,5 minuty, ideálně 15 sekundovky, ty jsou nejvíc důležité, nejkratší a ty se zobrazují i lidem, kteří vás nesledují, kteří vás neznají, ale naskakují, když někdo listuje těma sociálníma sítěma nebo když tam máte tu lupu a rozkliknete si, tak se vám tam může zobrazovat ten člověk, i když ho nesledujete a tím nabalujete nové sledující a ten záběr můžete mít větší. Takže určitě tímhle s tím stories bych řekla, že by mělo být takové pravidlo opravdu každý den. A kdo umí a kdo má tu možnost využívat ho co nejvíc. Klidně 10 stories za den. Pokud to zvládnete ideálně, není to o tom, že by to muselo mít nějakou velkou hodnotu, protože je tam jenom 24 hodin denně, takže je dejme tomu výhodné používat k tomu, co aktuálně, třeba když já dávám ty svátky. Popřát dobré ráno, něco kolem oběda a něco večer. Když přidáváte ještě nějaké příspěvky, teď jsem odskočila, ještě se vrátím na myšlenku, na stories. Stories by se mělo přidávat nějak v nějakých údobích. Ne dávat všechno na jednou a všechno na jednou. Mělo by přicházet postupně, protože těm lidem, když vy vlastně tam přikládáte něco do toho stories, tak se posouváte v té dlouhé linii na určité body. Za prvé podle toho, kolik máte sledujících, jak často komunikujete spolu mezi sebou, jestli jste v nějaké komunitě, což ten Instagram to pozná, to budu za fičku o tom vykládat, jak to pozná, tak vlastně on vám bude naskakovat dopředu. Takže vy třeba se někdy můžete všimnout, že vám v první pětích kolečkách ve stories naskakujou skoro pořád jedni a ti samí. A nebo když to pozná podle toho, jak vy projíždíte celý Instagram a co vás zajímá, tak on si řekne, aha, tak teď ho zajímá něco ze zahrady, on se tady dívá na zahradu, tak mu tam začnu přidávat lidi, co tam mají něco ze zahrady. Takže ono se to takhle jako mezi tím posouvá. Čím vy víc budete aktivní, tím víc tam budete vyskakovat a bude vás to posouvat dopředu, aby vás ti lidi viděli. Takže asi tady k tomu. Teď jsem trošičku nakousla tu další, dal ten další bod a to byl ten, abychom zjistili, jak vlastně ten Instagram celkově funguje. Jak vlastně, nebo co to je, na jakém principu to celkově pracuje. Instagram a veškeré sociální sítě fungují na bázi algoritmů. Možná už to někteří slyšeli. Abych to úplně selsky zjednodušila, nevím, jak to tady věkově, ale možná jste už něco slyšeli o people metrech, které byly, nebo jsou možná ještě do dneška, dávány do domácností, k televizím, aby vlastně určité rodiny zaznamenávaly, jak dlouho a jaký pořad, jaký kanál sledují. A vždycky se, z okolností to měla kdysi moje spolužačka, což jako byla strašná sranda, když my jsme se tam překlikávali,
jsme přišli k ním domů, oni zapli televizi a teď se nahlásila. Je tady ona, je tady její mamka, je tady její sestra a je tam jeden host. A ono už si to, protože to bylo spojené s tou televizí, zaznamenalo, ano, my se díváme na tuhle stanici a dívají se od téhle hodiny, takže pravděpodobně sledují ten a ten pořad. To už si tam zaznamenávalo samo. A potom, určitě jste možná někde viděli, ty koláče, které třeba pan Železný velice rád přikládal, on vlastně na základě těch výsledků z těch people metrů mohl tvořit ty koláče, aby viděl, který pořad je sledovanější a mohli jsme i my zjistit, jestli zrovna je více sledovanější ČT1, ČT24, Nová, Prima, nebo já nevím, který kanál ještě existuje. Takže na téhle bázi, ale už na té moderní, fungují algoritmy. Je to centrální mozek, který vlastně zaznamenává veškerou vaši aktivitu, kterou vy na sociálních sítích konáte. Takže když vy se díváte na sociální síť, a já třeba teď vezmu telefon a budu na stránce Daniela a budu se na něho dívat na jedno video, druhé video a tak. A tam u každého toho příspěvku se spouštějí pomyslné hodiny, které zaznamenávají určitý čas, který vlastně vytrávíte na tom konkrétním příspěvku. Ať už přeskakujete, nepřeskakujete, vždycky se tam začne spouštět nějaká mikrosekundovka, která se načítá. A na základě toho vlastně ten Instagram a ten algoritmus vám začne nabízet dané jiné profily. Takže když vy dneska je pátek a nevíte, co budete vařit nebo grilovat nebo cokoliv, tak si tam zadáte nějaký profil pečení, vaření, něco a začnete se na to dívat, tak vlastně tam se to začne najednou ukazovat a ten Instagram řekne, aha, ho začalo zajímat něco ohledně vaření, nějaké recepty. A tím, jak už budete příště zase se na to koukat, tak vlastně on vám začne nabízet automaticky ty profily s tou kuchařkou nebo s tím vařením nebo něco. Manžel se kouká na kytary a na hudebníky, tak mu vyskakují sami muzikanti a jak zahrát určitou píseň a jak zahrát něco dalšího. Babička se bude dívat tam na lidové písně, tak mu to začne nabízet všechno, co se týká nějakých lidových písní. Soused momentálně opravuje motorku, tak ho to teďkom začne nabízet všechno, co se týká motorek a tady tohle z toho opravářství a tady těch věcí. Takže na tomhle tom systému vlastně funguje ten algoritmus, ten centrální mozek, ne lidstva, ale Instagramu. Takže asi takhle. Dál bych to asi už nerozvíjela, protože ono to je potom celkem složité. Ale důležité je to v tom, aby my bychom vlastně pochopili to, že abychom mohli pomoct i těm naším, dejme tomu, profilům, na který se rádi díváme, tak tím, že my tam zůstáváme nějakou tu dobu, ten čas, a dejme tomu ho olajkujeme nebo si uložíme ten příspěvek, abychom se mohli k němu vrátit zpátky, tak je to o tom, že vlastně pomáháme tomu profilu a pomáháme i sobě, protože pak se nám to vrací formou té inspirace, kterou my můžeme dostat. Další bod je ještě, nebo většinou na těchto školeních mívám takovou jednu velice důležitou otázku. Pavli, mám 1000 sledujících, ale moje stories vidí třeba jenom 150 lidí. Proč? Je to úplně jednoduché. Jmenuje se to Story Reach Rate, nebo nějak zjednodušeně říct, je to něco jako procentuální zhodnocení toho vašeho profilu. Když se podívám na něčí profil, tak, nebo já třeba myslím, že mám, zrovna sleduju okolo 500 jiných profilů, ale 100% za ten den nemám šanci projet všech těch 500 profilů. Takže je to určité procento, které já projíždím. Proto vždycky říkám, že není úplně dobré, aby vy sami jste sledovali třeba více jak 1000 profilů.
nemáte šanci se dostat k těm svým oblíbeným. Oni vám potom budou přeskakovat úplně někde dozadu a ten Instagram vám třeba přestane nabízet. Pak se to stane tak, že dejme tomu, já své oblíbené profily třeba vůbec nevidím, takže i čas od času si projedu ty, které já sleduji a zjistím, jestli třeba ten profil někomu bohužel nebyl ukradený a je přejmenovaný na nějaké arabské house numero nebo něco, anebo jsou to prostě firmy, které jsem si tam jenom nějak zaklikla a nic mě nedávají, nepotřebuju je sledovat a tím pádem si je odkladám pryč a čas od času se snažím být alespoň okolo těch 300 profilů, které sleduji já a vím, že je jakýmsi způsobem budu alespoň z velké části nebo z malé části podle času stíhat sledovat, komunikovat s nima nějakým způsobem, lajkovat je a tak dál. Pokud mi potom někdo namítal, no jo, ale to jsou mý kamarádi nebo něco takového, jako jo, a já říkám, a k čemu ty sleduješ profil, nebo máš zakřiškovaný profil, který má nula příspěvku? Úplně k ničemu, jenom protože to je nějaký tvůj kamarád, aby on viděl, že tě sleduje, když ten člověk tam vlastně stejně nedává žádné příspěvky, žádný obsah, jenom vlastně zabírá nějaký mikro kousek toho tvého prostoru. Raději si ho dej klidně pryč, to nevadí vůbec, jestli jste v komunikaci mezi sebou jste, ten člověk se stejně jmenuje, vždycky ho najdeš a zaklikni si někoho, kdo ti bude dávat nějakou hodnotu, kdo tě bude něčím inspirovat, něčím vzdělávat, nějak posunovat dál. Dejme tomu, nebude mít úplně třeba líbivá stories. Někdo třeba špatně mluví, nebo nějak se mu nelíbí ten jeho projev, nemusí mu být sympatický, ale má krásný, má, dejme tomu, krásný ten feed, o kterém jsem mluvila, má krásné fotky, má tam spoustu informací užitečných, které mě mohou něčem inspirovat, něčem zase posunout dál. Takže vůbec bych se nebála toho, že prostě přestanete sledovat nějakého kamaráda, spolužáka, který tam není aktivní a dáte ho, posunete ho pryč a to vím, že se to dá jako i stlumit, ale to už je zase potom na další kola tady tohohle z toho školení už více konkrétnějšího. No a asi takový poslední nějaký bod, nevím, jak jsme na tom časově, myslím, že to stihneme do 10 bodů, takže je to možná, nebo bych to ještě spíš zhrnula trošku ještě jednou, a to je ta pravidelnost a příležitosti. Čím víc vy budete pravidelní na těch sociálních sítích, ať už máte jiné, já se soustředím pouze na Instagram, protože nemám čas na ostatní, když třeba na Facebook se mi to překlapí, ale já tam jsem možná jednou za měsíc, nemám čas ho kontrolovat a raději se budu věnovat tady téhle sítí, která mě už zpátky dává nějakou hodnotu a nějaký užitek v jakékoliv podobě. Takže být pravidelní, nečekat na to, než se něco naučíte, než něco zjistíte, jak se něco dělá nebo jak to vůbec funguje. Začít teď, ideálně klidně večer, dneska, zítra ráno, tam pozdravit někoho něco nebo prostě přidat nějakou fotku s kávičkou nebo s nějakým výhledem hezkým nebo prostě jak se chystáte někam na cestu nebo něco a tvořit ten content na té sociální síti hned. A jak jsem říkala, buď, nevím, jestli jsem zmiňovala ten bod, asi ne, ten jsem, myslím, že přeskočila, jestli fungovat pod svým jménem a nebo profilem. Myslím, jo, říkala jsem to. Nebo pod jiným profilem. Ano, takže začít hned a budovat si to. Ne každý se naučil chodit hned, kde jaký fotograf nafotil spoustu špatných fotek, než se to nějakým způsobem naučil. Určitě vizážistka naležela spoustu panenek a kamarádek, než se něco naučila, kadeřnice to stejné. Ten stavař taky určitě postavil spoustu křivých zdí. Prodejce, než prodal svůj první produkt nebo službu, taky to chvilku trvalo, než přesvědčil ty lidi, že on to opravdu myslí vážně a dělá to dobře. Takže
asi ta pravidelnost v tom je ta nejdůležitější. Přilepit si ten telefon k té ruce, pamatovat na to, klidně o víkendu tomu dát nějaký čas, anebo naopak se o víkendu připravit si ty příspěvky. Určitě bychom se uměli i potom pobavit o tom, jak si ty příspěvky eventuálně i připravit dopředu, když nemáme ten prostor na to, aby ta sociální síť pořád něco generovala dál, aby tam nějaká ta odezva byla. A určitě komunikovat, odepisovat na zprávy, okamžitě komentovat fotky, videa. První půl hodina se říká, nebo hodina je nejvíc důležitá tady tomu, když přidáte příspěvek, okamžitě komentovat, vytvářet takové ty pod komunikace co nejvíc, aby ten Instagram nebo ten algoritmus mohl zaznamenat, že aha, ten příspěvek se líbí, je komentovaný, je diskutovaný, líbí se, lajkuje se, tak vlastně on ho bude posouvat a rolovat ho výš a nabízet vlastně, ať už vaším sledujícím, aby si ho všimli, když oni sledují tu hromadu těch profilů, nebo těm novým, aby si mohli všimnout toho, že tam něco zajímavého tvoříte a začali vás se sledovat, stali se vašimi sledujícími, potažmo fanoušky, potažmo zákazníky. Takže asi tak. Určitě mám i spousta dalších bodů ještě nachystáno, které by se daly rozvinout ještě hlouběji, ale já si myslím, že pro ten začátek, pro ty, kteří to úplně nechápou nebo kteří tady něco tvoří a mysleli si, že tady jenom když prostě budou přikládat nějaké fotky, takže se tady něco bude dít, tak možná někteří netušili, jak to tady vůbec funguje a na jakých principech to tady celá nějak poskakuje výš. Super, super, protože je to právě, je to i ten online svět je o budování vztahu, takže prostě o tom ty si vytváříš prostě vztah s tou komunitou a na tom principu prostě všechno funguje úplně stejně jak offline, tak i online, jo. Takže tak. Za tebou je spousta let práce, ano, já jsem si teďka dal znova, máš pravdu, je tam 39,7, nevím, proč mi jednou ukazovalo 40 tisíc, ale dívej, já hodím do chatu ještě jednou odkaz na tvůj profil Šiška Dekor, takže vy, co tady jste, tak přezdílejte, inspirujte se, protože Pavli opravdu nádherné dekorace dělá. Vánoce, když se tam zarolujete zpátky někde do historie, tak uvidíte krásné dekorace na Vánoce. To se inspirujte, to vám určitě bude vyskakovat a Pavli teďka pomalinku překlápí i na ten náš biznis, vlastně tvoří nový profil, co budete, tak určitě ji kontaktujte, pošle vám i odkaz na něj, protože právě aplikuje ty svoje znalosti, zkušenosti na teďka druhý profil, no a tvoří tam velice zajímavý content a je úžasné, že my si to sdílíme mezi sebou jako týmem, takže ty, když natočíš, ona je úžasná i kameramanka, pozor, pozor, pozor na ní, to vám řekne až příště, zase nějakou ukázku, nádherné videa točí a je super, že potom, když ona natočí příspěvek nějaký, tak si to sdílíme mezi sebou jako týmem a to je super, tak by měl fungovat každý, inspirovat se a sdílejte si, protože někdy je fajn, když v týmu máte někoho takového kreativního, který to udělá, přesdílí vám to a vy to potom můžete sdílet. Nemusíte to tvořit sami, protože někdy na to nemáte buňky nebo čas nebo nějak tak raději, ať v tom máte systém a sdílíte něco, co opravdu vypadá hezky a vlastně to bude odzrcadlovat ten váš tým, vlastně co vy komunikujete. Takže to je taky super se inspirovat a já myslím, že v jakémkoliv i biznise, co to tady jsme dneska, takže je to paráda. Takže sdílejte, sledujte profil Pavli a mám tady určitě, víte co, děkuji, děkuji, tady máme otázky, jsme zodpověděli, moc ti děkuji za krásné vysvětlení. Vy z vás, Slováci, co vlastně budete s náma za 2 týdny v Rajeckých Teplicích, takže my tam budeme spolu. Já myslím, že večer u dobré láhve proseka Pavlinka nám tam ještě dá další tipy, prozradí a klidně se kukne i na jednotlivé profily, když tam přijdete za ní. Takže budem tam spolu a
a budeme odpovídat a určitě uděláme další nějaký společný Zoom, když nás něco napadne opět, že jo? Určitě. Je toho velká spousta. Určitě jsem tady nakousla pár nějakých věcí, které by se daly rozvinout dál a trošičku zase ještě víc poučit lidi. Dneska jsem chtěla, ať je to trošičku jako obecné, ať ten, kdo to úplně nechápe, ať to pochopí. A samozřejmě já ráda půjdu víc do hloubky. Ty informace si sbírám spoustu let, jsem si sbírala, sbírám do dneška, inspiruji se hodně a typy jako co tady funguje a co nefunguje a proč vám to nefunguje, nebo typy přesně na příspěvky, na ta videa, jak je točit, že to není vůbec složité, je to prostě jenom o tom to pochopit jednoduše a aplikovat to co nejrychleji, hned. Opravdu, není to o tom, že no, já neumím točit, než já se to naučím. Začněte tvořit, začněte to dělat hned, dokud máte třeba málo sledujících. A oni se vám začnou nabalovat nový a nový a vlastně vy se tím budete zdokonalovat, vaše cesta. A potom, když se zpětně podíváte, když se podívám zpětně pár let zpátky a zpátky, tak si říkám, že vlastně toto už bych dneska takhle neudělala, že jsem vlastně ráda, že jsem se to naučila takhle, ale už mě to posunulo dál a i tím, co se učím tady nebo sleduju různá školení, kupuju si různé e-booky, kde se taky vzdělávám na různých kurzech, ať už v českých nebo slovenských, tak si to pročítám, abych měla ponětí vlastně, co to je, jak to funguje. Tak dá se to pochopit. A když to ten člověk bude aplikovat a bude to dělat, tak mu to už potom vlastně přijde takové, že to si bez rukávu. A už vám to nepřijde, že je to něco složitého. Ještě říkám vždycky, když chcete, třeba dneska se mě ptala ve fitku moje trenérka, říká, abych potřebovala trošku ten organický růst. To znamená, aby vám ti a sledující vlastně přicházeli nějak automaticky, organicky rostly. Já říkám, musíš tam dát tu svoji držku. Není to jenom o tom, musí tam být vidět. Musí tam být prostě ta mluvící hlava na té obrazovce, protože ti sledující chtějí sledovat tebe, ano. Vás, tvůj profil. Oni chtějí vidět tebe. Vy když si otevřete obchod s něčím a budete o tom mluvit všude, že máte krásný obchod s něčím, ale budete tam mít třeba nějaké dvě prodávající, kteří úplně o tom nebudou umět vědět, tak ten klient odejde. On chce přijít za váma, za majitelem, majitelkou, abyste to udělali vy, aby vy jste ten produkt prodali, abyste mu to nějakou omáčkou řekli, co je to, a jak vždycky říct, jak jsme tady říkali předtím, prostě prodávat ta držka, prodávat tady tohle, prodávat ten face, prodáváte vy tu svoji vlastní značku, kterou vy tady v tom osobním časopise prezentujete jako šéfredaktora, který vlastně tady se může prezentovat a pokaždé klidně jiným tématem. Zkombinovat to dohromady a jet to dál. Takže určitě bych potom ráda ještě řekla jako i nějaké bližší informace tady k tomu, a aby to pochopili i dál a eventuálně už ti, kteří to trošičku jsou tím políbení, už to umí v tom trošičku plavat a zacházet s tím, aby měli tipy eventuálně zase, co tvořit a nějaký nápad, jak uchopit, nebo jak uchopit, dejme tomu, danou situaci, která vznikne ve svůj prospěch. Což tak. Třeba mě se teď povedlo, dejme tomu, s tím vykradeným balíčkem. Přesně tak. A jak Pavli tady říkala, je to všechno o nás. Je to o nás, my musíme jít s tou kůží na trh, protože i když se nám někdy nechce, ale fakt to, ty videa, kde my se natáčíme sami, tak to má největší dosah. To, že tam máte dva přátelé na Instagramu nebo na Facebooku a budete dávat fotky, tak to vidí jenom ti dva. Ale jestli přesně, jak jsi říkala, natáčíme nějaké ty videa a to dáváme nejlíp do těch, já to mám poslední dobou osvědčené fakt do 15 sekund a YouTube a tak dále, to nejvíc sdílí všechny sociální sítě do těch 10 vteřin a uvidíte, že 10 vteřin zvládnete i vy. Takže to si dokážete i zapamatovat. Takový tip,
Jak se to nejlépe naučit tak nějak pomalu, co nejrychleji? Když máte málo sledujících, tak vykašlat se na to, kdo co bude říkat. Nikdo neví, jaký vy velký expert jste na těch sociálních sítích. Vy nevíte, jestli už máte za sebou roztažená křídla do všech stran a jenom tady vlastně přidáváte další platformu, která vám uchytí ten váš biznis, ho posunout někam dál. A nebo jestli tady začínáte, to nikdo neví. Nikdo neví, jak velcí jste, pokud to není nikdo z vašeho okolí. A nikdo neví, jakou dalekou cestu už jste ušli. A naučit se eventuálně, já vím, že ne každý to raz slyší, že je to pro mnohé, velký krok v vykročení z té komfortní zóny. A já říkám, ono stačí někdy, když si vyfotíte dneska selfiečko a napíšete pod to krásný den s úsměvem, nebo prostě když držíte kafičko, skleničku nebo cokoliv. A dejme tomu za ten týden, už třeba řeknete krásný den, nebo krásný večer, nebo krásný víkend vám přeju. Ono to úplně stačí. Když to vyzkoušíte, pak k tomu přidáte další slovo, už toho je věta. A pak prostě jednoho krásného dne si to vyzkoušíte. To story za 24 hodin zmizne. Je možné, že ho uvidí opravdu třeba z těch vašich, dejme tomu, 150 sledujících, třeba jenom 15, kteří to ještě takhle jako prolistují, ani si toho nevšimnou. A nebo si řeknou, je ahoj a pozdraví vás taky zpátky. Už je ta zpětná vazba. Je to tady o tomhle, s tom nebát se toho a jenom to opravdu to zkoušet. A nebo ještě taky ještě jeden tip, že ještě pro do toho skáču. Když už, tak dejme tomu, nechcete být vidět vy, tak když vy něco natáčíte, tak klidně něco natáčíte, něco točíte, co je něco, dejme tomu, na stole a klidně říct to vlastně z té druhé stránky. Nemusíte se vy tam dívat, protože jste třeba nějací, nejste úplně nejkrásnější dneska, ale jenom třeba začít komentovat to, co vy prezentujete, tak to začněte komentovat slovy. Máte tam produkt, máte tam nabíječku, jo, tak řekněte, krásný den, mám tady pro vás super novou nabíječku, která vám nabije vaše auto za 3 sekundy a budete moct odjet okamžitě. Určitě si to pořiďte. A nebo jste kosmetička, máte své produkty, cokoliv. Ano, můžete klidně, nemusíte tak, aby vás bylo vidět, ale vy ten produkt budete natáčet nebo službu, cokoliv o tom a budete mluvit vlastně do toho telefonu a takhle se vlastně naučíte mluvit a jednoho dne zjistíte, že tu kameru máte otočenou na sebe a mluvíte úplně, úplně v pohodě. Ne každý učený z nebe spadl, každý se to musel nějak naučit a vystoupit ze své osobní komfortní zóny. Takže tak. A ještě jsem chtěla říct jednu a asi možná poslední věc, abych už tady přestala jenom já. Tak pokud bude chtít někdo určitě poradit, je nepolíbený tady tím a jakkoliv osobně poradit, můžete mi klidně napsat. Nebojte se toho mě kontaktovat, poradím vám, co a jak, ať už jste z týmu našeho nebo vedlejšího nebo úplně cizího poradit. Dělám to ráda, baví mě to a nemám s tím problém. Takže i takhle. Super, super. Děkujeme moc. Já Děkujeme taky. všem, že jste dneska vydrželi s náma tady. Pavli, díky ještě jednou. Super to bylo a těšíme se na příště. A my se vidíme příští pondělí. Takže užijte si Vidíme. krásný večer a vidíme se. Mějte se. Pavli, ahoj. Taky. Čau. A budu ráda, když se připojí i ti, co se dívali dneska, taky příští týden. Určitě to zase Přesně bude tak, zajímavé. přesně tak, Tak přesně tak. jo, mějte se hezky a díky Daniele. Hezký večer. Taky. Ahoj. Hezký večer, ahoj.